Ve studiu Rádia vašeho kraje už nejsem sama. Je tady Zdenka Šíp-Staňková, zakladatelka Svobody učení.cz. Dobrý den vám přeju. Dobrý den, spoluzakladatelka. Děkuji za pozvání. No, také za psychické podpory pana manžela, který je zatím jenom v roli fotografa, ale kdo ví, možná ho zapojíme do našeho povídání. Pojďme ale úplně na začátek. Svoboda učení.cz. Co to je za projekt? Vím, že teda funguje už nějakých asi 8-7 let, že ano? Že to je vaše děťátko, se kterým vy jste přišla. Ale mě zajímají ty důvody. Jednak teda, co to znamená, abychom posluchačům vysvětlili, o čem se vlastně budeme bavit. A pak, jak jste k tomu vy dospěla osobně. Já nevím, jestli za těch 5 minut je vůbec možné to všechno, zkuste to. Všechno říct. Tak jenom v rychlosti, ten projekt Svoboda učení vznikl v roce 2012. Kolega vlastně, který ho založil, ten web, původně to byla webová stránka s překlady článku amerického vývojového psychologa Petra Greye, který píše blog na Psychology Today. A on se věnuje celoživotně výzkumu hry v procesu učení. A taky dělá studie ve svobodných školách, což jsou školy, kde je všechno dobrovolné, kde děti nemusí za celou tu docházku vlastně na jedinou lekci a nemusí vlastně vůbec nic, s čím jako dobrovolně nesouhlasí. No a jak já jsem se k tomu dostala, teďka čekám třetí dítě, mám 17-letého syna, 11-letou dceru, která teda nikdy nechodila do školy, ale 17-letý syn chodil a mě se vlastně s tím, jako nastoupil do té školy, začaly otvírat ta moje témata, co všechno já jsem prožívala ve škole, jakým způsobem jsem vlastně přicházela postupně o tu energii, kreativitu, o zájem a vlastně u syna jsem pozorovala to samé. Ve chvíli, kdy potřeboval pomoc s nějakým učením, tak vlastně chtěl po mně, abych se věnovala jenom tomu, co bude v tom testu. Ano. A když jsem chtěla, když mě zajímalo něco jiného, tak on říkal, tohle tam nebude, to mi neříkej, to není potřeba. A tyhle ty jednotlivosti plus, když se mi narodila dcera, synovi bylo 6, zrovna nastoupil do školy a vlastně pak jsem, když jí byly 3, začala pracovat ve školce, 2 roky jsem pracovala ve školce, ona tam chodila se mnou a vlastně jsem viděla i v té školce, jak ten systém funguje, jak je nastaven špatně vlastně od základů a jak vlastně v tom systému nejde fungovat tak, aby děti byly všechny spokojené. Prostě když máte 30 dětí a jste na ně sama, tak neexistuje způsob, jak jim dát individuální pozornost a prostor pro rozvoj. Takže jsem začala přemýšlet, hledat a přišly ke mně ty články právě na tom blogu, který Jirka Košárek tehdy založil. No a postupně se ze Svobody učení stal ten velký projekt, který je to teďka. Teď máme vlastně Centrum sebeřízeného vzdělávání Svobodům v Jindřichovicích pod Smrkem. Jezdíme po besedách, z nichž jedna proběhne tady dnes, v Plzni. Ano, které se dostaneme později. A máme web plný informací, článků. Vydali jsme knihu vlastně, překlady právě článků toho Petra Greye, s nímž to všechno začalo. Takže teď ten projekt se tak jako nafouknul do takových rozměrů, že snažíme se dělat osvětu. Počítali jste s tím, že to takhle nabide? Tak ono, pořád jsme v nějaké určité své sociální bublině, jakože pořád 60-70% rodičů je spokojeno s tím školským systémem, tak jak je nastaven podle nějakých průzkumů, které zmiňoval myslím Edwin. Možná to i pohodlnější? Určitě, jako spousta rodičů vlastně chce ty děti jakoby odložit, což jako není kritika. Na pár prostě hodin klid doma, ano. To není jako kritika, to samozřejmě všichni máme tu potřebu občas si odpočinout, ale spíš je to, myslím, otázka priorit. No. Pro mě prioritní je vztah s mými dětmi a to, aby z nich vyrostli šťastní, spokojení, dospělí a aby vlastně byli šťastní a spokojení i jako děti. Aby nemuseli pořád čekat na, až začne ten život, až začne něco zajímavého, ale aby mohli být šťastní, spokojení už teď. A jsou. Já doufám. Já si to právě představuju, protože sama jsem maminka 2 kluků, jednoho, který právě nastoupil do té školky klasické, druhého, který chodí na 3. stupeň klasické základní školy. A je to občas zajímavé samozřejmě, takže tohle téma mě osobně také velmi zajímá. Víte, co mě by zajímalo?
My jsme vyrůstali v té úctě k těm autoritám, že ano, ať už to byli lékaři, co řekl lékař, tak to prostě platilo, netroufli jsme se na něco se zeptat, protože to bylo svaté, ať to řekla paní učitelka, paní ředitelka, poslouchali jsme ty rozkazy, příkazy, já jsem se plížela domů, když jsem měla trojku v Žákovské, tak toho vy jste vlastně svoje děti ušetřila. Ale jaký byl ten začátek, když teda vlastně jste se rozhodla, že ne, že takhle to nechcete? Bojovala jste třeba právě s těmi učiteli, nebo jsi nestihla ani nastoupit do té první třídy? Ne, jsem právě nastoupil ano. A vlastně celou dobu chodil do školy. Ano. Takže mám tu zkušenost s tím, jak to funguje, vlastně jak jsem pozorovala jeho, jak jakoby přicházelo tu vnitřní motivace a energie a tak. A jak se na vás potom dívali, když jste prostě jednoho dne přišla do školy a řekla, odhlašuju si nám z docházky? No to se právě nestalo. On chodil do té školy on pořád to dochodil. A on chodí teď i na střední. A pro mě spíš než vymezovat se v určité tradiční škole, to je o tom dát těm dětem na výběr. Mm-hmm. Jako ve chvíli, kdy syn vlastně řekl, že do té školy chodit chce dál, já jsem mu jako potom dala na výběr, jestli tam, že může zůstat doma, že do té školy chodit nemusí. A on se vlastně vybral kvůli tomu, že jinde neměl kamarády a byl vlastně už jako, to je to, co ta škola dělá jako velmi dobře, že ty vlastně separuje děti a rodiče a ty děti potom nikde jinde nejsou než v té škole, protože 99%, možná i víc chodí dětí do škol. A potom do družiny, domů přijdou v pět, jasně, že ano, no, už máte 2 hodiny na ně. Mezi tím kroužky, úkoly a tak. Takže dcera, která do školy nechodí, tak má kamarádky, spoustu kamarádek, které do školy chodí, ale vlastně na sebe mají hrozně málo času, protože ty děti jsou strašlivým způsobem přetížené, jako nejenom teda ten čas v té škole, ale pak ještě to odpoledne. A jo, vy jste se ptala na něco, na co vlastně nemůžu odpovědět. Ano, protože ano, dospěli jsme k tomu, že ta otázka tu škrtám úplně, ta sem teď nepatří. Posloucháte vysílání rádia vašeho kraje. Mým hostem je Zdeňka Šíp-Staňková, zakladatelka Svobody učení CZ, která dnes tady v Plzni bude mít velmi zajímavou besedu, ale tu si ještě pořád tak jako odkládáme na později. Svoboda učení, našla jsem termín, který úplně přesně nevím, co znamená, i když jako kolem a dokola, ano. Unschooling. Co to je? To je vaše filozofie? Jako ne vaše, ale ta, která je vám blízká. Mm-hmm. No, ten termín vlastně vznikl v 60. letech 20. století, kdy ho poprvé použil John Holt, což byl americký učitel a potom vlastně obránce práv dětí nebo bojovník za práva dětí. A tehdy ten termín byl, myslím, ještě přiléhavější než dnes, protože znamenal vlastně odklon od té institucionalizované, od toho institucionalizovaného vzdělávání. A dneska my radši používáme termín sebeřízené vzdělávání, protože to tak nějak lépe vyjadřuje to, o čem to vlastně celé je. Protože to vlastně není žádná metoda vzdělávání, metoda učení, není to něco, co dostanete jako mustr, jako třeba Montessori pedagogika nebo Waldorfská pedagogika, ale je to mnohem víc styl života a nějaký celoživotní proces, kdy vlastně my se všichni pořád učíme. Vším, co děláme dneska. Já se tady od vás učím z toho, že prostě mluvíme ve studiu, vy se zase něco dozvíte ode mě a vlastně takhle funguje to dítě od malinka, když se narodí. Dneska se ví, že ten novorozenec si sám najde cestu k bradavce, že je prostě vybaven geneticky k tomu a evolučně. A stejně tak jsou lidi vybaveni k učení se, protože bez toho by nepřežili. Takže to, co vlastně my říkáme, je, že to je sebeřízené vzdělávání, je něco, co je naprosto přirozené, co se děje vlastně bez jakéhokoliv zásahu zvenčí a musí se to dít, protože to tak je prostě evolučně nastaveno. A to, co tady máme dneska, vlastně těch 150 let povinné školní docházky, tak my to vnímáme jako nějaký experiment, který jenom tím, že se to děje už tak dlouho, se stal něčím běžným, ale vlastně předtím stovky tisíc let se lidé vzdělávali sebeřízeně. A samozřejmě, že v době zavedení povinné školní docházky to smysl nějaký mělo, ale ten smysl si myslím už dávno pozbyl smyslu. Dneska, když máme těch zdrojů ke vzdělávání tolik, tak je, myslím, hrozná škoda zavírat děti na tolik hodin do škol a tam vlastně jim vymýšlet lidé, kteří jsou o mnoho let starší než ty děti. Častokrát děti vědí mnohem lépe, co se v tom světě okolním děje, protože jsou prostě v centru dění všeho možného. A na škole jsou osnovy, které jsou dané. Že? No, na škole jsou rámcové vzdělávací programy, no a tak dál. A určuje to někdo, kdo už je vlastně nestíhá vůbec ten moloch
školství reagovat na to, co se děje, na ty změny ve světě. Vy řeknete sebeřízené vzdělávání, tak mě ale opravdu naskakuje jedině to, že jsem teda doma se svým dítětem. A tam teda probíhá ten proces nějakým způsobem, anebo se může odehrávat i právě v té škole. A vůbec tady u nás jsou takové školy, které jsou zaměřené na ten unschooling a sebeřízené vzdělávání. Sebeřízené vzdělávání je o dobrovolnosti, takže tam to hlavní, co, takže součástí můžou být klidně i školy a klidně i běžné klasické, pokud to dítě samo si vybere, že do nich chce chodit. Tak vlastně to probíhalo i u nás. Syn si vybral, že chce chodit do školy, dcera do školy chodit nechce, takže do ní nechodí. Jak to bude s třetím miminkem, to se zatím neví, ale je to o tom, že pro mě je důležitý ten názor těch dětí a to, co chtějí oni. A pokud ani mě nedává smysl je do té školy posílat, tak nevidím důvod, proč je tam posílat. Zároveň existuje spousta způsobů, jak se sebeřízeně vzdělávat. Jak už jsem říkala, tak internet je plný. Dneska můžete poslouchat přednášky z vysokých škol z druhého konce světa. A existují rodiny, které tímhle způsobem nechávají vlastně žít a vzdělávat své děti, takže se různě propojujeme. A my máme něco, čemu říkáme střídavka, kde si čtyři rodiny vlastně střídáme ty děti mezi sebou, různě jsou, kde chtějí zrovna být. A přespávají u sebe, dneska už jim je 11, 12, takže už klidně by nejradši byli měsíc bez nás někde. A postupně si tak jako pěkně oddělují od té rodiny. A v České republice existují školy, které vlastně se snaží jít tou cestou svobody ve vzdělávání, svobodného přístupu, ale legislativa bohužel jim není moc nakloněna, takže jsou to takové jakoby... školy se snaží, některé, je jich pár a vlastně některým se to daří lépe, některým hůře, ale překážkou bývají i rodiče často, překvapivě, protože, jak jsem říkala, no, 60-70% rodičů je spokojeno s tím, jaké jsou školy, někteří by ještě přitvrdili. Takže ta poptávka právě tím, že jezdíme po těch besedách, tak se snažíme tu poptávku vlastně zvyšovat. Ještě pár minut si budu povídat se Zdeňkou Šíp-Staňkovou, zakladatelkou Svobody učení CZ, o unschoolingu, o řízeném sebevzdělávání, o té besedě, kterou, víte co, aby jsme to nezamluvili. Pojďme to říct radši teď. Dnes, poslední dubnový den, tady v Plzni máte besedu. Třeba jste teď zaujala naše posluchače a chtěli by vědět víc, ale tady v rozhlase na to není tolik prostoru, jako předpokládám, že budete mít při té besedě. V kolik kam máme přijít? Tak dneska v 19 hodin a je to Plzeň zastávka. Úplně nevím, co je to za prostor, protože jsem tam nikdy nebyla. To najdete. Ale je to tam. Možná manžel se nadechl, třeba k tomu má teď co říct. Tak až potom mimo. Takže od 19 hodin ano. Plzeň zastávka na toto téma. Jenom vy nebo ještě máte tam třeba nějaké hosty pozvané? Jenom já. A manžel. A kdyby třeba někdo se chtěl ještě podívat na vaše webové stránky, předpokládám, že i na Facebooku jste, tak pojďme říct našim posluchačům. Určitě máme web www.svobodaučení.cz, na Facebooku jsme jako Svoboda učení, máme tam teďka 18,5 tisíce fanoušků asi, což je pěkné číslo na takovou iniciativu, o které se mnozí vyjadřují jako o velmi radikální, ačkoliv pro nás je to vlastně to nejpřirozenější, co vnímáme. No, já mám pak ještě, vlastně, když jste se ptala na ty děti nebo rodiče, kteří děti posílají ještě do školy, nebo ještě prostě posílají do školy, tak na Facebooku existuje, založila jsem skupinu řešení problémů ve škole, stížnosti na učitele a školy a tam vlastně i z téhleté skupiny jako se rekrutuje spousta lidí, kteří děti berou do domácího vzdělávání, alespoň je jakoby zachrání před tím nejhorším, co se jim v té škole děje. A vlastně denně tam řešíme případy jako těžké šikany psychické, fyzické od učitelů směrem k dětem. A je vidět, jak ten systém opravdu je jakoby od základu špatně postavený. Trpí v něm děti, trpí v něm učitelé vlastně, trpí v něm rodiče často. Asi možná ne úplně všude. Samozřejmě. Abychom se teď někoho nedotkli tam, kde to opravdu dobře funguje. To nastavení je prostě takové, že neumožňuje těm školám a učitelům fungovat a učit tak, jak by si možná přáli podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Pojďme k tomu domácímu vzdělávání nebo sebeřízenému vzdělávání. Já když si vy jste mluvila o té dobrovolnosti. Já když si představím, že dám svému synovi možnost, aby ráno se probudí a dostane možnost, jestli teda jako se chce něčemu přiučit způsobem, který on si sám zvolí,
Tak já už to vidím tak, jak to dopadne. Vezme si tablet a nebude dělat vůbec nic. No, to je právě ten náš pohled, nebo nás dospělých rodičů, že nedělá nic. My jsme zvyklí vlastně hodnotit často věci na edukativní a needukativní. Častokrát si říkáme, co to dělají ty děti za blbosti, to je fakt jako hloupý, nevzdělávací a bylo by lepší, kdyby dělali něco jiného. A já vlastně programově se snažím takhle nehodnotit, protože my máme těch 150 let povinné školní docházky a vlastně, když se něco dělá dostatečně dlouhou dobu, tak to se stane běžným a já tomu říkám, že jsme trošku v klubu starého paradigmatu. I když ono je to staronové paradigma, protože předtím stovky tisíc let se děti lidé vzdělávali teda svým vlastním způsobem a pak přišel stát a zavedl povinnou školní docházku a najednou máme pocit, že tohle je to vzdělávání a že nikde jinde než ve školách, v těch konkrétních budovách s konkrétními lidmi se nemůže odehrávat. Ale vzdělávání je všechno, co se nám děje vlastně celý život. Takže jinými slovy, když si syn zapne počítač, dívá se na něco, co já radši ani nechci pořádně vidět, co to je, tak i to je ten proces učení. Akorát jde o mě, že já tomu dítěti nedokážu důvěřovat a že se teda děje něco, co se mu bude třeba jednou v životě hodit a mám z toho strach. Já to takhle vnímám. Já osobně to takhle mám, protože cítím vlastně, zkoumám svoje strachy, které v tom mám, zkoumám obavy, taky s dětmi komunikuju. Není to tak, že by vlastně technologie, pokud z nich mám nějaký strach, nebo mě na nich něco znepokojuje na tom, že děti na nich tráví příliš času, tak to pro mě není důvod k zákazům nebo omezováním, ale k tomu, abych s dětmi komunikovala o tom, čeho já se třeba bojím, jaká jsou rizika z mého pohledu a co všechno, čeho všeho vlastně se můžeme jako obávat. A je to vlastně práce na sobě. Jako celé se to umožnit dětem sebeřízeně se vzdělávat je v první řadě vlastně asi práce na sobě, jako na nás rodičích. Tak, právě mě jde o to, jak v nich vyvolat tu touhu zase něco objevovat, když dejme tomu už prochází tím systémem, kde možná ta touha byla třeba zašlapána, tak jak to z něj znova vydolovat, když to řeknu takhle laicky? No, tak v těch svobodných školách nejznámější je asi Summerhill, který funguje už od roku 1921 ve Velké Británii, až vlastně doteď budou slavit 100 let. A pak od 60. let fungují Sudbury veliškoly, vlastně po celém světě. Tak tam ta zkušenost je taková, že děti, které přijdou z těch tradičních škol nebo z těch běžných, tak jim trvá třeba rok, dva, někdy mnohem déle, než vlastně zpátky najdou tu vnitřní motivaci. A některé školy nepřijímají děti třeba starší 13 let, protože už mají tu zkušenost, že ty děti jsou příliš demotivované, příliš jakoby zničené tím systémem a že je vlastně velmi těžké potom pro ně fungovat v té sebeřízené komunitě. Svobodné. No, povídalo by se dál a dál, ale bohužel ten čas už nemáme, takže přátelé, pokud toto téma je to vaše, které vás zajímá a chcete se o něm více dozvědět, tak jste srdečně zváni dnes v 19 hodin tady v Plzni na zastávku s velkým Z, ale kde bude Zdeňka Šíp-Staňková na toto téma povídat. Jinak nabízíme webové stránky svobodaučení.cz anebo facebookový profil. Já vám moc krát děkuju, že jste k nám přišla i se svým mlčenlivým tiskovým mluvčím manželem. Přeju vám, ať to třetí děťátko, ať všechno dobře dopadne, ať je zdravé. No a zase někdy se budu těšit na slyšenou. Zdeňka Šíp-Staňková. Děkuji za pozvání. Mějte se hezky.